jsem Dino.cz. Vítám vás u dnešního videa, kde jsem se odhalil vlastně jako až na tohle, což mám kvůli koronaviru a no, vlastně kvůli koronaviru to mám. Jo a vlastně dneska slyšíte můj hlas, vidíte jako tak zhruba můj obličej a no a chtěl jsem vám oznámit, že točím video o pulcích, jako takový dlouhý. Ne, moc dlouhý. Vývoj pulců až do žab, jo? A brzo to jako bude, až z těch pulců budou žáby, jo? Dneska chci natočit jako další díl, ještě to není na YouTube, ale za chvíli to na YouTube bude. A takže se strašně těším, až to tam bude a těším se na vás zase u toho videa, ale předtím budou ještě hodně dalších videí. A takže zatím čus!